Výkopem utkání dojde k minutě ticha za náhle zemřelého Oldřicha Byčišvěho. Thank you.
Dobre!
Martin. Thank you.
Celek ujímá vedení, když vedoucí branku střelil jako Frejšov. Oh!
Thank you.
To byla jasná, ale to je tady úplně. Já myslím, že byla jasná. Jo. Thank you.
Domácí byl opět do vedení, když ve 34. minutě proměnil potutový cok Patrik Mlánka. Yeah.
Skončil nám první poločas, po kterém vedou Neštěmice, za které se prosadil Rajšo a Lácha. Z hostující Libouchec se mezi střelce zapsal Řezniček. Thank you.
pivo vyhrávají vstupenky dospělý číslo 1, 20, 34 a vstupenky důchodci 11, 13, 14. Dospělí 1, 20, 34 a důchodci 11, 13, 14. Já už nemám žáky. Thank you.
Thank you.
Thank you.
domácí si střelili vlastní branku. Ty králo. Ty čtyři na jednoho, ty vole. Před balou, Žešňa, před balou!
Ale to je to, co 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 je to
Thank you.
No píči, ty vole, dávej to, ty vole. Gora. Yeah!
5 metrů, ty vole. Bude konec. Taky 3 minuty, 4. Já už jsem se bál, že budu dneska penalty. Teď dohodnou. Pojď, už jdeme, pojď! Ale, jdeme si do půlky! Zarve!
Děkujeme za návštěvu.